Teď to prostě půjde dopravy, šup. A pak jsem jel třeba jenom rok dopravy. Věděl už, kaď matka dneska. Přesně. Tě budu hlídat, jo? Dobrý, jedu po něm, jo? Tady je hnedka druhý, třetí, kámo. Tak dělej, nabíjej. Oh no. Tak teď už jsem si ubral úplně, mám 20 jenom. No, to bylo pésné. Špatně jsem dopadl. A ty francouzské artiny teď nebudou špatný. Ten s tím i kavečkem byl úplně marný, s tím švedem. Úplně degeš. Hej, ten Dedany Pro, ne? Má 4 vole a má tam 85 hitů, hej, tak sej mi. A je tady, počkej, já ti ho ukážu. No, střeli. Střeli na tu mrtvý. Jo?
Tak kdybys tam dal teďka ten hečkový granát, jo, ten co má ten velký výbuch, no tak teď ho zabiješ, tak ho zničíš, a i když se netrefíš, ne, víš to, potom má ten splash, ne, že to ještě bere nějaký okruh. Tak když už mají takhle málo, ne, života, tak tam hodíš ten granát, tady ten výbušný, a ho to buchne hned. A krásná práce. Pěkně. Jasně, no. Ty by se spodělal, no, sám sebe, přesně. Chápeš to, zrovna když já si beru Artinu, tak taká zjebka, pťa. Mapa. No, ale nemám rád žádný město vole, s tím, s Artinou. Což mi to většinou dává, že? Když já si beru Artinu, tak mám většinou město. Jo, hned se jdu tady zašít. A ty buď někde blízko, ať mě můžeš, když tak krýt zádíčka. Krabice, hej. O, dívej, umíš jezdit s Artinou tak, Jirko, dívej, o. Zvednu, jo, dívej. A teď mám dělo nahoře a jedu, o. Víš, jak to dělám? Normálně to namíříš nahoru, že? Zmačneš R1, jako kdyby si chtěl automaticky zamířit, a jenom to držím, že? Pak se normálně podívám dolů a jedeš s penisem nahoře. No, dívej se, kde je, jo. Dívej se, kde je, jo. Okamžitě zlikvidovat. Tady je. Špina. Kolik oni tam mají těch stíhačů zase, chápeš to? Jako prostě tomu matchmakingu vůbec nedělá problém tam udělat má jeden tým vole celý ze stíhačů a druhý udělat celý ze středňáků, vole. Mazec.
aspoň jsem ho zastavil. V pohodě. V pohodě. Ne, škoda, že jsem se netrefil. Oh. Zase už je to 2.8, ne, to prostě není normální. Vidíš a víš, čím to je? Čím by to tak asi mohlo být? No čím, že kurva z kurve vyjebaná polovina týmu pičo má, vole, to je stíhačky z kurvy synské. Které ani frajeři však nevidíš, ne, prostě nic. No teď už si tady jedou přímo pro mě, vole. Chápeš, 2.10, jo? Toto není normální, pičo. Kdyby byla blízko voda, kámo, tak se jedu. A má utopit radši. Viděl jsi to, Jirko? Ty pičo, škoda kam. Jak jsem s ním vymrdal s frérem, hej. Tak pojďte vy čuráci, no. O, já ho dělám. Haha, druhého, bracho, druhého, hej. Oni mi sem zase jezdí ti čuráci jenom jako... Jak vole toto. Koniny na porážku, bracho. O, jasný, můžeš to sypat, kolik chceš. O, další, další. O. No, tak ten už mě zabil, no. To už jsem nemohl zničit. To je ten Churchill GC, ne. To se předu normálně neprostřelíš, vole. Ničím to má tak 6-metrový pancíř, vole. Jo, skončilo to 15-4, jo. Taká pičovina. No, úplně hovna.